Jméno slavného fotografa Helmuta Newtona je ve světě módy velkým pojmem. Během své téměř 60-leté profesionální kariéry bravurně ovládl estetiku studiové fotografie, která se vyznačuje pečlivou pozorností k atmosféře, kompozici, jemnosti a detailu. Výstavu jsme nazvali Helmut Newton v dialogu in dialogue, takže kromě asi 65 snímků Helmuta Newtona je zde další část právě srovnávacích, které ukazují třeba v módě, jakým způsobem fotil Newton módu a jak fotil jeho vrstevníci a jak právě ten jeho přístup, kdy primárně nefotografoval modelky v šatech, ale situace, ve kterých jsou ženy, které na sobě mají nějaké oblečení. A to byl vlastně ten absolutní nový pohled na módní fotografii, že je nefotografoval ve studiu, vlastně ve stuhlé nějaké poze, ale že je vzal do hotelových pokojů na pláž a tam vlastně rozehrával příběhy, ve kterých hrály mimo jiné ty šaty. Takže to tady ukazujeme, aby bylo vidět ten rozdíl mezi jeho tvorbou a tou jakože obecně tehdy používanou. Výstava Helmuta Newtona navazuje na úspěšné výstavy Manola Blahnika a Cecila Beatona a z výstav s módní tematikou se tak stává příjemná letní tradice. Helmut Newton má výraznou českou stopu v České republice, protože tady tuším, že rok před revolucí v 80. letech byl a několik dní tvořil. A zároveň proto, že Helmut Newton fotil silné ženy a my letos slavíme století Mary Mátkové, tedy také významné silné ženy, a zároveň tu výstavu doplňujeme výstavu o jejím životě. Fotografie Helmuta Newtona budou v muzeu Kampa vystaveny až do 28. října a vy si je můžete prohlédnout každý den vždy mezi 10. a 18. hodinou.